Tak, jdem na to. Popiš svůj nejhorší... Okay, počkej, od začátku. Popiš svůj nejhorší sexuální zážitek. Ten mám jako jeden dost takový zajímavý, no. Spal jsem s jednou holkou a prostě Borka pak měla nápad, jestli... Proč to má jenom 360p, ha? Popiš svůj nejhorší sexuální zážitek. Počkej, a už to jde jako víc než 360p třeba, nebo... Co s tím je? Popiš svůj nejhorší sexuální zážitek. Ten mám jako jeden dost takový zajímavý, no. Spal jsem s jednou holkou a prostě Borka pak měla nápad, jestli mi může něco strčit do zadku. Tak já jsem Nela a je mi 16. Chodím. Či co? Chodím na střední školu podnikatelskou, hraju volejbal. Ježiš. Fandím Spartě. Já jsem Tomas a... No, jsem 15 let. Chodím ještě na základku, dělám rugby a dělám rugby ve Spartu a paním taky v Spartě. Hezky. Takže to je dobře. Jak moc je pro tebe důležitý styl oblíkání od jedničky do desítky? To oblíkání je pro mě důležité asi jako docela dost, takže bych řekl třeba jako 9, 9,5. Asi taky 9, možná 8. Co tě na lidech nejvíc rozčiluje? Když lžou. A když zbytečně provokuje, když ví, že tomuto člověku vadí několik... 15 a 16 a už mu něco strkali do prdele. Jo, očividně ty vole, někde to je rychlejší, no. Řekne, jako stačí a on pořád pokračuje, tak to bych je flákl. Co tebe? No, když prostě mě kamarádi pořád jako něco chtějí pořád kupovat, že a pak se na mě vysvětlují, že vlastně by to pak přijde, že mě zneužívají kvůli penězům a prostě... Jo, tak. Je pro tebe důležitá sexuální historie partner. Kamu, teď jim je 15, jaká sexuální historie, jaká? Rá, kolik už je moc. Upřímně jak extra to neřeším, zase jako, když má větší body count, tak je asi trošku víc zkušenější a bude to asi trošku lepší. Je ti 15, co? Když ta holka fakt jako nepíše v jednu chvíli třeba 10 klukům, tak to asi nějak neřeším. Jako já si mám stejný názor, že když má prostě víc zkušeností, tak je to určitě lepší, ale asi odsaď podsaď, když by tomu klukovi bylo 16 a spal by třeba více jak s 15 holkama. Co? Kamu, kam se posunuli ty standardy? Jako když máš 16, 15 jako partnerů, tak je to teprv hodně? Ty vole, btf. Tak to je asi trošku moc. Co si myslíš o přátelství s výhodama? Ty, tak tohle bude dobrý, jo. A máš tím zkušenosti? Tak zkušenosti s tím mám... Je to možná dobrý ze začátku, ale pak vždycky jeden z chytne city, takže to pak špatně dopadne a... Zkušenosti ze za... Ty vole, počkej ještě jednou. Z začátku, ale pak vždycky jeden z... Jak vždycky! Já, kamo, nechci být takovej za mých mladých let a blablabla, ale co? Já mám úplně pokřivený jako asi představy, nebo já nevím. U nás ve třídě většina lidí, tak třeba do 17 s nikým nic neměla. Fakt jako většina lidí. To je ale fr tím, že si měl jeden dlouhý vztah. Já to nesoudím podle sebe, já to soudím podle lidí, který já znám. Já jsem, kámo, třeba jsem měl... No tady můžu říct, že ten člověk by se v tom poznal. Jak to mám sformulovat? No prostě, no nechám to být, já to nemůžu říct takhle. Chytne city, takže to pak špatně dopadne a když by si chtěl zůstat jako kamarád s tím dotyčným, tak to nikdy nebude fungovat. Jakoby já na vztahy skoro vůbec nejsem. Kámo, mě je zlé, ty vole. Co to je? Přijde mi to, že vždycky to skončí blbě a pak se vždycky pohádáme, takže přátelé. Ale proč je tě 15? Co to je za přístup? Ty vole. Jasně, že většina těch stavů dopadne špatně, ale proč to takhle, jak vždycky? Kolik těch pokusů bylo, aby to bylo vždycky? Ty vole. Přátelství s výhodama. Ne, že úplně přátelství s výhodama si řekneme, ale jsme kamarádi a máme spolu něco, tak... Mají víc zkušeností jak ty, no tak to asi není tak úplně těžký, jako jo, to mě vůbec nepřekvapilo, ale prostě co? Opakují fráze, co někde slyšeli, hele, to si nemyslím, jo, já bych hrozně byl rád, kdyby to tak bylo, ale fakt si to nemyslím.
Já jako, no, ne, prostě, věřím tomu, že jako, co říkají, je pravda a to je na tom asi to nejhorší, no. Takže tak to beru. No a vždycky pak ten jeden chytne city, tak co potom? Jak vždycky. Tady tu zprávu vůbec nebudu číst, protože když jednou tady někdo napsal, co udělal, když byl mladší, tak nedopadl na rok úplně dobře, takže tady tu zprávu úplně budu ignorovat. No, tak. Je to pak blbý, když jeden z toho chytne city. No. Vztahy, věříš na lásku na celý život? Rozhodně ne. Ty, kámo, to je bolest, ježišmarja, děcka, co vám je, ty vole. Já jsem normálně, teď se cítím jako boomer, poprvé v životě se opravdu cítím jako boomer. Já mám být tady, vole, reprezentace tý mladší generace a mě je z nich úplně špatně. Co to je, pane bože? Jak jako určitě ne v 15. WTF? Na mě láska na celý život fakt nemůže být, protože pak jakoby s tím partnerem se pak začnete líst na nervy. Hej, se ty již na mě moc starý content creator, ne asi, hydnul jsem těch 20 a už se prolomila ta propast mezi mnou a mladýma lidma prostě. Už nejsem náct, už nejsem teen prostě. Už jsem mimo to aktuální dění, no. Nervy a prostě už ta láska. Ještě já jsem to, jak jsem to... Protože pak jakoby s tím partnerem se pak začnete líst na nervy a prostě... Kámo, tohle jsou hrozně odvážný tvrzení, vole, jako... No... Už ta láska počase jako vyplyne. Asi záleží na těch lidech, ale tak znám třeba někoho, kdo si je spolu od střední školy, já jsem spolu doteď, takže asi záleží. Jaká je tvoje definice lásky? Asi když se ty oba dva... Ty mikiny brzo holka řekne, že Jelinda má pozval do backstage. Já si myslím, že tu mikinu nemá ani tak kvůli té skupině, ale mám pocit, že to je kolab s něčím, ne? To je kolab. To není jako čistě merch Rammsteinu, ne? To je kolab Svetemens, no. Já myslím, že to nebude kvůli... Myslím, že to nebude kvůli Rammsteinu, myslím, že to je kvůli Vetemens spíš. Navzájem respektujou, podporujou se, nepodvádějí tak. Se. Asi jako by to, co jsi řekla, to, že se nepodvádějí a spíš mi to přijde jako oprus někdy. Ty oba dva navzájem respektujou, podporujou se, nepodvádějí tak. Se. Asi jako by to, co jsi řekla, to, že se nepodvádějí a spíš mi to přijde jako oprus někdy. Co? Že co upřímně. Popiš svůj nejhorší sexuální zážitek. Ten mám jako jeden dost takový zajímavý, no. Tak povídej. Spal jsem s jednou holkou a prostě Borka pak měla nápad, jestli mi může něco strčit do zadku. V 15. Co? A souhlasil jsi? Rozhodně ne, jel jsem domů. Tak rychle to tam šlo. Tak to je celá tipný. Jaký máš ty jako takovýhle sexuální zážitek? Doufala jsem, že se na to nezeptáš, ale... A já se o to bojím, jestli... Asi ten nejhorší bylo, když se ten kluk nemohl trefit, no, tak tím bych asi to ukončil. Tak to je opravdu, to je fakt rozdíl. Na kolikátém rande by podle tebe měl proběhnout sex? První. No. Tak to asi taky záleží na tom, jak dlouho se ty lidi znají. Jestli se znají prostě, že byli kamarádi a pak spolu začali třeba chodit jako na rande nebo tak, a jestli si to nějaký random člověk, tak určitě třeba až, nevím, to asi záleží prostě, jak to ten člověk cítí. Nevím, jak tam to odpovědět moc. A měl jsi sex na první jméno? Ne. Jo. Ty vole. Kámo, tady jsi komentáře. Když se zítra na ty komentáře podíváme, tak tady jsi komentáře budou skvělý. Tyhle budou skvělý. Zítra komentáře po tímhle videem, to bude pecka. Bude top tier komentáře, takzvaně. Pravda u... Týpek si myslí, že je žalud? Ne asi. O čem to Blood Waffle je? Koukal? Ukaž svoji historii vyhledávání na YouTube. Okej. Okay. John Mariánek. A jsme doma. Tak na to taky koukám. Meme Sound. Sovětská hymna. Meme Sound. Sovětská hymna. John Mariánek. Co to je za vyhledávání? Hymna? Jo, jsme už šli s kamarádem ze strany. Andrew Tate, song.
OK, a jsme doma. A jsme doma, OK, všechno dává smysl, OK, už to chápu. Už to chápu, stačilo říct, že ten kluk je úplně debil, v pohodě, rozumím. Song, ježiš. Jo, čiž, song, OK, song je banger, pozor, song je banger, tak to jo. Šimaria. Jake Paul, beat, Roblox UH 10 hour. Kamo, týpek, má body count, vole, 35, prcal v 15 holky na prvním rande a hledá videa z Robloxu. To je konec. Čeho se na pohlaví, který... Co máš ty v historii? Že já se nejdřív radši podívám, než mám... Fizzy, starý fotr, growy, Markus, Jubilee, Duklok, Superliminal, Viewfinder, Achievement Guide, Klipy, Gangstar, Shopolik, Adele, Moopy, The Voices. Kdy tě přitahuje všimneš jako první? Znovu. Čeho se na pohlaví, který tě přitahuje všimneš jako první? Asi vlasy. Budeš rád Superliminal? Asi jo, mě se to líbilo. Směv a oblečení, no, co má na sobě. Ty? asi jako taky vlasy, jak moc se maluje, to je asi všechno. Řekni tvůj nejlepší vtip. Víš, kdo mi nalazil triatlon? Ne. Cigáni, nakoupil ještě pěšky a zpátky na kole. To se samozřejmě nebudu smát. Dáš mi pusu? Stačí na tvář? Čelka na pusa? Zajímavá. Zajímavá. Je x z 10, ale tak teď pojď, ty vole. Je 10 z 10, ale kouří. Rozhodně nula. OK, dobře, správně. Správně. Nebo tak možná... Ne, zůstaň u tý nuly. Já dva, ale fakt ne. To je hrozně podivý. A elf bary? No tak to je v pohodě. No, to správně. Je 3 z 10, ale má dobrý auto. Prosím. 5. Je 10 z 10, ale mluví sprostě. No. Kámo, sprostě mluví všichni, ne? To když to není nějak velký extrém, tak je to v pohodě asi osmička. Je 10 z 10, ale nedělá žádný sport. 7. No, správně. Ideálně fotbalisty nebo hokejisty aspoň. To je jasné. Je 3 z 10, ale má dobrý zadek. 8 z 10. Je 10 z 10, ale pije s kámošema každý víkend. 8. Já jsem to docela zvykla, svý kamarád. Na otázku, jestli byste šli spolu na LZC Lehočku, můžete si říct teď. Ukázat. Můžete si dát pásku, probujete na sebe a projdu. Hovno, to bylo poprvý, to bylo poprvý. Ale udělala dobře, kámo, udělala dobře. Ty vole. To je světlo. No. Asi to odpovídá tomu. Takže dobrý. Jo, já jsem čekal, že budeš blondětej. A dobrý. Dokážete říct, co se vám zvědavě na tom druhém líbí? A třeba i nelíbí, ale líbí je lepší? Vlasy a oči. Asi oči a ten piercing a taky vlasy. A proč si dáš je? Já si vidím, že jsi mladší. Jo? A mluvím docela dost prostě. Nevadí. Je něco, co vás v průběhu té konverzace na tom druhém zarazilo? Nebo překvapilo? Že hraješ rugby, to je takový jako neobvyklý. To říkal? Sport. A je to dobrý. Dobře. Asi nic. Nic mě nezarazilo. Jo? To jsem úplně minul. To jsem vůbec neslyšel. Tak jistě. Jo, možná to, že ti nevadí, když kluk pije každý víkend s kamarádama. Počkej, a to je dobrá zpráva nebo špatná zpráva? Jo, no já jsem... trošku překvapilo. No já mám jako... Jo, okej. Okay. Už docela... No jako asi jsem možná moc náročný, mě tam teda zarazilo něco víc věcí, jo, ale... Já s tím zkušenosti, takže to už asi nějak... Asi už nějak. Je něco to prostě do lidi se dostanou, že ne? No, jako, jak mě to extrémně překvapilo. Po těch vtipech, co jsem tam říkal, jako dost jako... blbých vtipech. No, nějak to extrémně vadí. Proč ti dala, že ne? No asi kvůli tomu, že byl mladší, nebo já nevím, no. A ta konverzace?
nebo je to nějaký důvod? Trošku, jako já chápu, že byl jako nervózní, ale to jako vyjadřování a to, a já si myslím, že kdybychom si jako někde sedli a to, tak že bych jako mluvila jenom já. Jako přišlo mi, že nějak jako extra nemluvila to. Já jsem bál, že bych mluvila jenom já, no mně přišlo, že jako moc nemluvila. Že vlastně řekla, co to ani jako neřekla nic extra k tomu. Pustíme si mňuzičku, ole! Podle těchto dvou lidí nemůžeš soudit celou generaci. Nesoudím. Tyhle jsou pěkný zazobaný pražáci. Nesoudím. Jasný, nesoudím. Že budou mít zážitky jiný než random vesničáci. Jo, jasný, to je jasný, o tom já nepochybuju, jo, ten, hele, ono se to nezdá, ale ten rozdíl mezi lidma, co vyrůstají na vesnici a co vyrůstají v Praze, je fakt obrovský, i když to třeba neuvědomujete, tak potom, když se začnete bavit s nějakými lidma, tak jako lidem v Praze, já jsem to viděl, v kterém podcastu jsem to viděl, myslím, že to bylo u Ládi Sinaje, když tam mluvil se Sibiřanem, tuším, tak tam právě řešili to, že jako Láďovi víceméně tím, jak je jako v Praze, tak mu vůbec nepřipadlo divný, že tady ty lidi víš co, nebo že tady spějí s tolika lidma tak. A Sibiřanovi to vadilo, nebo spíš mu to připadalo jako divný, že jako jeho to vůbec nepřekvapuje, že jo. Mně to taky jako připadá úplně jako šokující, že s tím lidi jsou hrozně jako smířený, jo, že prostě nikomu nepřipadá divný, že vole, blablabla, tož jako... Já jsem vyrostl v něčem úplně jiným prostě, no, mě to taky připadá divný, ale to je, řekl bych, prostě rozdíl v tom, v kterém prostě vyrůstáš a ten, tady tím, že to jsou Pražáci asi, tak tam je ten rozdíl jako fakt vidět, no. Každopádně jako i tak to pro mě byl šok, musím říct. Mu jako vždycky. A jaký jsi měla dojmy, když jsem poprvé viděla? Mě hrozně zaujaly ty oči, ty má fakt hezky. A jako neřekla bych, že mu je 15 teda, podle toho je teda. No, čekal jsem něco úplně jiného. Myslím. Co jsi čekal? Že bude jako bruneta, nevím, že jako, že hrozně mi hrozně zněla jako bruneta, to zní jako hrozně blbě, ale... Jak mu se ti líbí vzhledově a charakterem 1 až 10? Vzhledově byla tak 6,5 nebo možná 7 a charakterově... What? Mi přišel co v pohodě, třeba 8, 7,5. Vzhledově asi 8. Já si myslím, že by byl jako jiný venku, kdybychom se poznali jinde než tady. Ale jako byl vhodný, tak charakter nějak se jako 9, 10. Šel bys si na rande, i když jsi viděl? Asi nějaký krátký, ale... Asi na nějaký krátký, co to znamená? Jo, asi jo, asi bych šel. Jako nějak moc jsem ji tady nepoznal, takže možná ji poznat líp trošku, takže asi ano. Kdyby mi neřekl, že mají 15, tak jo. Skázala bys mu něco, teďka až to uvidí na YouTube? Že mě to mrzí a že jsem to jako nemyslela špatně a že je hodnej. Hra pro dlouhý letní večery. No, ty vole. Hele, boys. Tohle je hrozně divný. Jako jsem taky násilatý a starší, ale brácho v 15 a 16 mít vůbec sex. A podle odpovědi musí být oba zkušení. Borka Zandela, že jste oblékáně důležitý, vezme si mikinu a šustiákové kalhoty. A co jako? To byla pěkně oblečená, VTF. Úplně... Okay, lidi používají emotional damage, tak to je věc, ze který, no já to nemůžu říct, ze který, co bych si kvůli ní udělal, ale tady si ty lidi automaticky neberu seriózně, sorry, to jako, nevěřím, leží jsou to děti, no, to já jim věřím teda. Choose high set, umíš vyšívat? Jo, 100%. La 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 la